Ve čtvrtek 20. dubna se zastupitelé Vsetína sešli, aby pokračovali v přerušeném jednání. Mezi hlavní body patřila volba starosty. Pan Jiří Růžička nejdříve složil slib zastupitele a následně proběhla volba starosty. Jsem rád za důvěru, kterou mi zastupitelé vložili. Jsem rád, že jsem byl zvolen všemi hlasy. I mě to překvapilo, nečekal jsem, že úplně všichni budou hlasovat pro, a o to víc mě to těší a také zavazuje ke spolupráci a k dobré práci pro tady to město. Přestože někteří zastupitelé viděli nového kolegu poprvé, podpořili jeho kandidaturu všichni přítomní. V pozici veřejnosti vše sledoval i minulý starosta města. Ale já myslím, že je to člověk schopný a že bude dobrým starostou, že se zorientuje rychle a těch plánů připravených už jenom vykročit a pracovat na nich, on co by stavař, tak se bude ve svém živlu několik let. Jiří Růžička, ročník 1977, rodilý Vsetíňák. Vystudoval střední průmyslovou školu stavební, fakultu stavební na VUT v Brně, řízení a supervize v neziskových organizacích na fakultě humanitních studií Univerzity Karlovy v Praze. Od roku 2004 je ředitelem společnosti Elim Vsetín a předsedou potravinové banky ve Zlínském kraji. Své dosavadní zaměstnání a funkce opustí. Tak v rámci prvních kroků bych se rád tady seznámil jednak s chodem úřadu, takže určitě bych obešel úřad jako takový a podíval se, kdo co, kde pracuje, na jakých pozicích, jaké projekty jsou rozpracovány a co se vlastně řeší. Dále se chci podrobně seznámit vlastně s těmi ostatními nebo s těmi důležitými stavebními projekty, které jsou a které jsou opravdu zásadní a nosné. A mám teda v plánu projít celou tady tuto agendu vlastně úřadu a města jako takového. Prostor v okolí nádraží je podle slov nového starosty neutěšený a zasluhuje řešení. Patří tak mezi jeho prioritní úkoly.